Určitě si pamatujete youtubera jménem Danny Style. Jeho tvorbu sledovali 100 000 lidí a objevil se i u spoustu známých tváří. Dokonce se objevil i u mě na kanále. Poslední červený, můžete se rozloučit červení, red, bye bye. Boom! Pojď. Počkej, jo, viděl jsi tu Enderpearlu? Danny si svůj kanál zakládá 11. července 2013, ale video vydává až 2 roky potom, to je 6. dubna 2015 pod názvem Templates dovolená vrácení se domů. Wow, takže na fajn lidi, moje jméno je Dan Style a já vás zdravím u dnešního naprostého videa, kde je Templates video, kde vám udělám takový sestříh, nebo možná. Danny začal aktivně natáčet na svůj YouTube kanál, kde ho proslavili nejčastější videa typu Yes Man, nebo 99% lidí tohle nezvládne. Videa sbírali veliký úspěch, díky kterým dosáhl svůj první milník 100 000 odběratelů. Danny na svůj kanál natočil nespočet videí, konkrétně přes 300 videí a nazbíral 144 000 odběratelů a přes 24 milionů zhlédnutí na kanále. Ale roku 2021 vyšlo poslední video. Po Dannym se slehla zem. Mnoho lidí mu psalo do komentářů, ať vydá nové video, ale nikdy na to nereagoval, nikdy se prostě neozval. A proč vlastně točím tohleto video? To si teď právě ukážeme. Dnes, když si rozklikneme kanál Danny Style a rozklikneme si sekci videí, tak tady vidíme za poslední 3 týdny docela podezřelou aktivitu tureckého gamblingu. Zpočátku jsem si myslel, že ten kanál byl hacknutý, ale zjistil jsem, že nejsem jediný, který si tohleto myslí, protože tady máme komentáře. Asi většina jsme doufali v to, že se Danny někdy vrátí, ale že mu sebere účet nějaký kromaňonec GG. Danny mu ukradli účet? Hacknutý účet, tak to je škoda. Hacklý účet. Jinak asi ho predal, protože Saverej nechce ukazovat před kamerami, tak já nevím, ale nahlásil jsem celý kanál. Po mojí investigativní cestě jsem se dozvěděl, že kanál byl opravdu prodaný. Když si rozkliknu tuto stránku, tak se dozvíme, že profil Daniel prodal kanál Danny Style za $900. Myslel jsem si, že to nakonec prodaný nebylo, ale kontaktoval jsem toho člověka a poslal mi screenshoty toho YouTube kanálu. Toto video hlavně točím pro fanoušky Danny Styla, protože mají největší právo vědět, co se s kanálem stalo, protože dodnes vidím zmatené komentáře typu, co se stalo s Dannym a podobné. Snažil jsem se sám Dannyho kontaktovat přes Instagram i přes e-mail, ale nedostal jsem žádné odpovědi. Neberu mu to za zlé, prostě má k tomu nějaký svůj padný důvod, který nechci sdílet, já to přijímám. Ale toto video i přesto vydávám proto, abych informoval všechny fanoušky, aby prostě věděli, co se s kanálem stalo. Hlavně neklikejte na žádné odkazy, které se na tom kanále nyní sdílí, protože to může být virus anebo cokoliv jiného škodlivého. Já vám děkuji za pozornost, budu moc rád, když toto video sdílíte, aby se to dostalo k co nejvíce lidem fanoušků Danny Styla, protože mají právo vědět, co se s tím kanálem stalo. Budu moc rád, když necháte like a odběr a napište i do komentářů, jak se vám toto video líbilo, jestli se vám líbí tento dokumentární žánr. Mám v plánu tento content rozjet aktivněji, ale jsem teď právě před maturitou, takže maturitka formalitka a uvidíme, jestli se dostanu na pracák. Humor. Děkuji moc za zhlédnutí tohle videa a u dalšího videa čus.